to chce. Co na tom záleží? Co na tom záleží? Zdí. Najmí voják! A já musím mluvit. Petr Kováčová píče krát na co? Jirka jenom z nás, co znám. A měl jsem spoustu dobrých pohledných vstupů. A za veřejkování jsem stal jednu funkci a dáme se Jiří dám já. Jako kurva důd mohl bere. Jirko, miluji tě. Prostě byl porouky, abych měl úplný homouře. Miluji tě, Jirko. Miluji tě. Jirko, porouku pojďte. Zího malý, sociálně deholerisí, prdel. Petra Kováčová není pro tebe, opravdu není pro tebe. Jiří. Já, jeden Honza Svatana, s tím mrdal, protože si nejkrásnější komu na světě. Ten Jirka mi to znám do kazí. A ta Váchová, ta sviněna zasraná, ta by tě neomrdala, i kdyby si chtěl. Já ti to říkám, Jirko, opravdu ti to říkám, neomrdala by tě. To je taková mrdka stará, jo. Všichni to chceme s Jirkou dělat. Ano, to je Jirka je náš. A my budeme ho dávat. Ano, ne Dima, ale Jirku. Jirko, pojď sem. Ano. Honzo, postav. Honzo skoro teď nastupuje, jo. Jo. Ano, Honzo, postav. Neslyším, prosím tě, neslyším. Ano, mrdám. Jiří. Ano. Dokáže, nikdo, jakoby, ujďte. Byla krnta. Ano. Jiří. Já bych si počal. Já bych byla jiná kandidátce. Ty hajsla, ty jsi zdal tu Petru Kováčovou. To je fakt nefér. Protože je tady spousta hezkých holek, jako je třeba jako ta Jindřiška od těch sociálních žen, ta by tě brdala. A jak jsem viděl toho Pičusa Vonderku a toho Víchu, ale hlavně ty hajzle, ty jsi chtěl mrdat toho odporného, skurveného starce. To máš Jiří Paroubek, kamarád, zepředu i zezadu otázka toho mandátu. Jiříku, znamení, kam můžu jít na tu kandidátku. Máš mi znamení, Jiří, kam mám jít? Znamení, kam mám jít? Samá voda, nezvoli mě, samá voda, Jiří, znamení, jako sakálogem, Jiří, to ti zabrozí, až dostanu mandát, já to dosáhneme. Jako mrdám na tebe, ale ukážu ti. Protože já mám Jirku rád.